Teď bude, teď v srpnu bude 8, teď už bude mít poslední vrch. No. Už si ho paša. To je dobře. No, ještě když tak postav, tak Marie, jestli se ti to povede. A ty. Seď. Staň. Stůj. Staň. Stůj. Stůj ty. Stůj. Alpino! Stůj. Stůj. Ona asi není. Alpice! Hlavičku, hlavičku jsem ještě chtěla. Sedni. Alpi, sedni. Lehni, zůstaň. Jestli na ten míček, jestli zvedne lupena. No jo, ty jsi šikulka. No a ten je zase stín. Tak,